Návrat k boji Back in the Fight sérii 13 zápasů MMA a 2 zápasů K1 zahájil moderátor Ondřej Novotný v pátek těsně před 19. hodinou v příbramské sportovní hale. K prvnímu duelu se ke své premiéře v kleci proti sobě postavili Miroslav Joe Blaško z Chomutova a příbramský Martin Průcha. Okamžitě s prvními akcemi se hala dostala do varu. Obrovský aplaus zazněl po každé vydařené technice. A ten největší se ozval, když domácí borec v polovině prvního kola nasadil soupeři gilotinu a ten po chvilce boje vzdal. Ve druhém zápase mezi Michalem Vostrým z Chomutova a Pavlem Braňkou z Poděbrad šli po chvilce oťukávání borci na zem. A tady se začal odehrávat tvrdý souboj. Vostrý byl častěji nahoře, chvílemi jako by si však s touto pozicí nevěděl rady. Přesto však po verdiktu rozhodčích zvítězil 2-1 na body. Po 3 předchozích porážkách tak dosáhl svého prvního vítězství. A čekala nás, nebo spíše Miroslava Nose a Miloše Petráška, další MMA premiéra. Ze začátku oba spíš boxovali, pak se Petrášek odhodlal ke shozu a snažil se soupeře bít. Nos se však dobře bránil a ze spoda nebezpečně útočil. Jeden tvrdý útok Nos ukončil nedovoleným úderem kolenem, na což reagoval rozhodčí gestem takhle teda ne. Zbytek zápasu se odehrával podle pořekadla každý chvilku tahá pilku. Na konci 3. kola rozhodčí vyhlásili vítězem 2-0 na body Brňana Nose. Bylo to hodně těžký, soupeř byl kvalitní, fyzicky byl dobře připravený, měl jsem s ním co dělat. Chvílema jsem si myslel, že bude lepší on, ale nakonec jsem to zvládl. Můj svěřenec se věnoval spíše v nadným ringers, než tomu, co jsem mu říkal, ale jinak si myslím, že takticky zvládnul zápas skvěle. To, co jsem mu řekl, to v podstatě dodržel, je tam samozřejmě spousta věcí, na kterých můžeme pracovat a na kterých budeme pracovat, aby to příště bylo lepší. Snad to bylo způsobeno relativním chladem v hale, ale ani v dalším duelu se borcům nechtělo příliš na zem. Souboj se opět odehrával v postoji. Před gongem ukončujícím první kolo se přece jen na boj na zemi dostalo. Švestka na začátku druhého kola párkrát úspěšně kopnul, poté jej však soupeř dostal na zem. Domácí fighter se ze svízelné pozice ještě dostal. V následném postoji však měl navrch Král a těsně před koncem kola svého soupeře uškrtil. V celku krátké trvání měl v oktagonu pobyt dalších 2 týpků. Jaroslav Jartým se dalšímu novicovi v MMA, domácímu Jakubu Schnebergerovi, stačil bránit pouhé 2 minuty a 21 vteřin. Tolik času totiž stačilo ringovému rozhodčímu k ukončení zápasu pro Schnebergerovu naprostou převahu. Následující 2 bojovníci se na zem odhodlávat nemuseli. Neměli to totiž v popisu práce. V kleci se chystal první páteční duel v K1. František Kohout z Ústí nad Labem se postavil domácímu Josefu Veselému. Tomu místní publikum vytvořilo skvělou atmosféru, vypjal se k velkému výkonu a Kohout byl 2krát počítán. I proto se v posledním kole snažil bodovat. Veselý však vše vracel i s úroky a konec zápasu už byl spíše ve stylu pouliční rvačky, téměř bez obrany. Pro trenéry infarktový stav, pro diváky parádní podívaná. Zvláště po vyhlášení výsledku 3-0 pro Veselého. Karlovarský Martin Koutský asi nebude velkým příbramským oblíbencem. Synovi domácího trenéra Ladislavu Erdélimu mladšímu dopřál v zápase jen necelá 2 kola. Přesto, že se příbramský borec pustil do boje s velkou vervou a zpočátku jeho aktivita vypadala nadějně, po minutě a 59 vteřinách druhého kola jej Koutský dostal pod gilotinu a Erdéli vzdal.
Supertíha mezi Viktorem Peštou a Lukášem Olejníkem slibovala parádní souboj. Ovšem představení to bylo opět krátké. Pešta po pár sekundách dostal Olejníka na zem a po další chviličce jej uškrtil. Čas 50 sekund, Anakonda s rukou Pešty slaví vítězství. Další zápas mezi Hořejším z Pentagymu a domácím Vítem také skončil před limitem. Předtím se však na bojišti děly věci. Hořejší složil Víta na zem, ten se zarputile bránil, z nevýhodné pozice se dostal a oba borci chvíli váleli sudy. Pokusy o strh se střídali s tvrdými ranami. Ve druhém kole se povedl Hořejšímu hezký přehoz a následné držení. Vít se ze země dostal, po chvíli se vše opakovalo. Hořejší se snažil o páku a vypadalo to, že se Vít ubrání. Po 2 minutách a 26 sekundách Hořejšího páka zafungovala a zvítězil. Následný souboj mezi karlovarským Pavlem Vargou a domácím Lukášem Valtou se odehrával v postoji celé první kolo. Valta několikrát soupeře trefil rukou i přesnými kopy. S postupem času však oba borci spíše jen čekali na závěrečný gong. Po předešlých bitvách to byl slabý odvar a divákům se souboj příliš nezamlouval. Ani rozhodčí neviděli zápas jinak. Výsledkem byla remíza. Další K1 přivedla do ringu za velkých ovací 36letou příbramskou legendu Daniela Jerlinga. Proti němu nastoupil jablonecký Georgi Fibich a vrhnul se na domácího veterána bez jakéhokoliv respektu. Předvedl otočku, tvrdý high kick a domácí fighter byl počítán. Do klece musel přijít lékař a ten duel ukončil. KO v prvním kole pro Fibicha. I následující MMA duel musel být ukončen s asistencí doktora. A opět to odnesl domácí borec. Jan Havelka sice svého soupeře dostal pod tlak. Ondřej Fiala však dobře bránil a údery vracel. Ve druhém kole Havelka pěkně přebral soupeřův útok, dostal se do výhodné pozice. Ale Fiala ze spodu kopnul a příbramský borec už to nerozchodil. KO pro Fialu a nosítka v akci. To bylo rezimé předposledního zápasu. On na mě útočil ze zhora a postavil se na obě dvě nohy a zvednul těžiště, což je pro něj hrozná výhoda, protože může bouchat dlouhýma ránama, který by pro ně mohli znamenat konec. Zároveň je to nebezpečný v tom, že je povolený kopat na obličej, když já jsem na zemi a on 2 bodama stojí na zemi. Kdyby se jednou rukou opíral nebo klečel na koleně, nemůžu kopat, ale počkal jsem si na to a trefilo se to. A šlo se do finále. V plánu bylo 3x5 minut, ovšem realita byla opět jiná. Petr Novák z Karlových Varů i David Ciopoulos z KBC Příbram se na rozdíl od předchozích duelů vůbec nebáli jít na zem. Téměř okamžitě po začátku tak mohli diváci sledovat řadu pěkných soubojů na podlaze. Ale také tento fight byl velice krátký. Po minutě a půl odsoudil Novák Ciopoulose k trestu prohry gilotinou. Na jednu stranu, proč se zdržovat se zápasem, když je šance ukončit, tak ta šance musí okamžitě využít. Ne? Celý večer z hlediště pozorně sledoval příbramský patriot Jaroslav Starka. Toho známe spíš ve spojitosti s fotbalem. K ultimátním zápasům však má podle svých slov také blízko. Celý život tomu fandím. Pravda je taková, že za nás to neexistovalo, proto jsem toho velký příznivec. To KBC Příbram jsme teď zakládali vlastně s panem Erdelim a s panem Jerlingem, takže jsem velký fanda. Spokojenost s průběhem večera i s jeho přínosem pro domácí bojovníky nakonec vyjádřil jeden z hlavních organizátorů Ladislav Erdély starší. Já jsem byl opravdu překvapený, mile překvapený s tím, jak publikum reagovalo, bylo to perfektní, ta atmosféra úplně byla vynikající, já jsem to samozřejmě slyšel, vnímal jsem to, ale soustředil se na ty kluky, všechno tohleto, vědějí, do čeho jdou ty kluci a když je podpořejí diváci, je to prostě perfektní, pro ty kluky to strašně moc znamená, váží si toho, oceňují to a jsou rádi, že i oni je ocenějí, prostě naopak je to perfektní, ty kluci se cítí super. My ani vy na další GCF nemusíme dlouho čekat. S kamerami se do Velké Klece na turnaj Big Cage GCF s pořadovým číslem 9 vypravíme už 18. února do ostravské Bonver Arény.